Yeah. Zveš, debile! Je to handicap. Tam máte tři! Ty vole, to není možný! Tady máš, to je ono, výborně. A vysun mu, Kájo. Lena, Lena. Hezky. Aleši, jdem, prosím tě, Aleši, jdem. Ребята, попал! Ребята, попал!
Ludio, co tady stojíš? Kde máš být tam na vápně? Kam tam jdeš? Ze zadu! Proti spíl ze zadu. Kudku, tam jsi mimo hru, pojď tady na bráni! No to je zdi! Fejny to napálí, tak to má. Nebyl. Zajišťu hodiny. Pomalu, pomalu, pomalu. Vecí za ním běhají. Aaaa. Potřebuji na vás levou nohu, že jsem to tu zapravo. Offside, offside.